Dobrý den, já jsem Zuzana Šmoldasová a na klinice Estesia se věnují péči o tělo. Dnes vám představím ošetření kosmetikou Bodyshock od kosmetické firmy Mezoesthetic. Před samotným ošetřením určíme pomocí diagnostického programu přesnou kombinaci přípravků pro daného klienta. Bodyshock dokáže řešit 4 typy problémů. Tuk, ochablost, strie a přebytek tekutin. Ošetření má 4 fáze. Začínáme peelingem, následuje zapracování účinných látek pomocí masáže, pokračujeme maskou a na závěr poskytneme závěrečnou péči spojenou s lymfodrenáží. Pokud vás trápí některý ze zmíněných problémů, neváhejte se k nám na kliniku Estesia objednat.